miláčku. Musíš. Do vojenské běhat nemusíte. Jsme digitální zdravotní pojišťovna. Denně se tisíce Čechů stávají terčem podvodných telefonátů. Ahoj, kyberšmejdi. Já jsem Alenka. O2 mě vytvořilo, abych plýtvala vaším časem. Já už na vás nemám nervy. Každý den zastavíme tisíce podvodných hovorů, abyste vy měli klid. Alza dny jsou tady a tak jsem pro tebe nachystal slevové kódy na tisíce produktů. Kup třeba plenkové kalhotky, vlhčené ubrousky nebo výhodný set Pampers pečující o pokožku miminka. Ušetři se slevovými kódy na alza.cz. Smrt jeho ženy. Co když všechno, co víme o Fařině smrti, je špatně? Nebyla náhoda. Opět jsme nepřátelé. Vždycky jsme byli jen nepřátelé. Aaron Eckhart Poslední laskavost. a Olga Kurilenko v akčním thrilleru Americký agent. Dnes ve 20:15 na Joy Cinema. Jako skromný podnikatel přišel s odvážným nápadem. Představte si virtuální obchod. Má otevřeno nepřetržitě 7 dní v týdnu. Já myslel, že se vám to líbí. Líbí se mi ten nápad. On je opravdu úžasný, ale ne pro mě. A myslím si, že není ani pro vás. Svou ideu však dotáhl do konce. Jsi Jeff Bezos. Ať už si vybereš cokoliv, budeš v tom vynikající, jako vždycky. A stal se nejbohatším mužem světa. V knižním průmyslu mít úspěchy nikdy nebudete, to už poznám. Film podle skutečné události. Věřím v tebe, takže ti teď dám své životní úspory. To se mi líbí. Životní příběh vládce Amazonu. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema. Únik z civilizace jim překazí... Kdo jste? Co chcete? To jsem já, Charlie. Nečekaná návštěva. Ty už si ho pustil dovnitř? Kdo sakra pozval Charlieho? V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema. Vychována v drsné stepi. Teď jsem náčelnice. Otče! Pomstí smrt své rodiny Jednoho dne si vezmu, co mi patří. a stane se neporazitelnou bojovnicí. Mým úkolem je získat zpět svůj kmen. Vítězství! Legenda o královně Tomiris. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.